Servus a vítejte. Práce není králík a neuteče. Ale v oboru, ve kterém dělá Jimmy, je každá minuta drahá. Takže jdeme za další prácičkou. Tak, kde pak máme? Uni! Sorry, vole, sorry. Policajti. Dobrý, necháme bejt. Tak, co pak máme? Kudy se, jo, dobrý, naštěstí. Jo, dobrý. Do not enter. Aha, seru na to. Já mám práci tady, takže... OK, vyjedeme teda správným směrem. Tak, jsem teda sám zvědavý, co mě čeká zase dneska za práci. Prohibice. Jimmy, tady tam Brody. Hele, poslouchej, máme slepě 200 bren chlastů, který nemůžu prodat. Proč? Protože zasraný Číňany zaplavujou celý město mizernou lacinou čínskou sračkou. Taky potřebuji prachy, chápeš? Mají ten svůj sajrejt uložený v docích. Najdi ho a znič. To by mohlo být v pohodě. Tak. Takže, jak daleko teda to znič zásoby alkoholu. Jasný. Ty kráso. Tak to je zase nějaká... OK, i když... Uhni, kámo. Hej, vem si ten kufřík zpátky, vole. Ty vole, vypadni! Vypadněte! Dobrý. Tak. Já teda doufám, že... Ty vole, jděte do prdele. Dobrý, nic jste neviděli, páni policajti. Nic jste neviděli, určitě máte spoustu práce. Počkat, mimochodem. Podívám se, jak jsem na tom s penězma. 10 000, ty vole, tady můžu podplácet, uplácet. Jeď! Tak, super. Tady si blbněte, jak chcete. Tak, já jedu zničit chlast pana Fu, který... Moment. No, to je jedno, napadlo mě, že by si měl změnit jméno. Tak se ukáž, Maši. Cože, jo, zase něco. Tak, uvidíme teda, jak to bude. Já nechci rozlobit... Tyhle, tady jsem v životě nebyl! Zase, ty vole, zase, prostě jede jak hovado a vjede mi do cesty, ty vole. To není možný. Tohle... OK, ale vypadá to, že... Vypadá to... Počkat. Hej, chlapi, mám pro vás nabídku, férovou nabídku, zničte chlast. Počkat, já jsem idiot, vole, proč já, to prdele, proč jsem vystupoval z toho posraného auta, proč jsem vystupoval z toho pos... Počkat, tak to teda tady... Okrut! Aha, to bude problém, to bude tak trošku problém. No nic, zkusíme to. Počkat, zkusíme to. A kluci. Zabijte to prase. OK. Nepovídej, já střílím. Dobrý, jo, aha. Není potřeba, no tak vylez z toho ukrytu. Dobrý. Oh. Co to máš za bouchačku, ty vole? To půjde. Ty vole, zase poldové. Hele, chlape. A kurva. Počkat. Tady. Tyva, nemám žádnou bouchačku. Hejdu. Dobrý. A kurva, musím pryč. Máme všechno? Dobrý. Ha, čumíš co? Já mám prachy.
ne, že by teda jako nějakým způsobem... To prd, co to bylo? Ne, že bych teda nějakým způsobem byl zastáncem toho kupovat si spravedlnost, ale... Tak nastup, kurva! Ale... Když to musí být... Počkat, kam zas... Jo, dobrý, to bude v pohodě. To je krátká trasa, takže... V pohodě. Já myslím, že takovýhle mise, nebo takovýhle pracovní úkoly... Pěkně. Nemám s tím problém. Co mi to tam bliká? Jo, benzín. Cože? Já tedy ještě budu řešit benzín. Tak to ani kurva hovno, vole. Tak, tamhle už máme domeček, takže... OK, vystup. A pojď, kámo. Hotovo. Super. A ještě C-čko k tomu. Jak jsem na tom? 24 tisíc. Paráda. Tak, pokračovat. Novida? Rovnou tady máme... Ale... Proč já to nevidím na mapě? OK, necháme to bejt, ono se to, když tak budu vědět, že tady něco je. Nevím, jestli třeba to není, to prčic, není potřeba, jedeme semhle. A pak tamhle. OK, takže dneska tyhle ty tři mise, tady to, i když, mohl bych to zkusit, co? Ne, jak jsem řekl, nebudu to zkoušet, prostě to, co mám, uhni vole, to, co mám na mapě, nevím, jestli to je nějakým způsobem na té mapě daný, nějaká, nevím, jestli příběhu je asi těžko, ale z nějakého důvodu to tam asi je vyznačený a z nějakého důvodu tohle to tam vyznačený není, takže proto to teda nechávám bejt. Tak, co se týče teda dnešní epizody, tak dáme, uvidím, jak to půjde, protože máme teďko 7 misí asi. 7 misí, takže možná, že jak jsem minule spočítal, že by to bylo na 12 epizod, tak 12 to asi nebude, ale... Vydrž! Pěkně! Uhni, vole! Ty kráso! Ne, tohle se nestalo, do prdele, kurva drát, fix, no nic, tak hold. Dobrý, naše kára tady je. Máme druhý pokus. To se většině z nás nepoštěstí. Mít druhou šanci, ale... Hej, kurva, já to nemám na té mapě označený. Ne, nemám. Dobrý, jedem. Takže, co tam máme teďko za misi vůbec? To je nějaký zase krádež auta, jasný, super, krádež auta, tak to by mohlo být v pohodě, tam akorát je potřeba dobrý řidičský schopnosti, což nikdo nemá lepší než já, nebo ne, že by nikdo neměl lepší než já, ale já za svýma řidičskýma schopnostma zatím si stojím a moje řidičské schopnosti prostě mě vytáhnou ze všech šlamastik, takže tahle mise bude jedna radost. Jo, jako každá mise, kde se budou krást auta. Sakra, to je rychle. Ale uvidíme, tady je... Brzdi! Já jsem, to byl olej na silnici, nějaký blbec tam zase rozlil olej, ty vole, proto to nebrzdilo. Jinak bych samozřejmě úplně v pohodě, jo, takže, jak jsem řekl, moje řidičské schopnosti dokážou každou misi, co se týče zlodějství, krádeží aut, tak to budou brnkačky, tak. Šup, ale ty vole, mohlo by to být, počkat, zobrazit misi, jasný. Tak, dostal jsem požadavek na Houston Vás. Je to specialita. Chlap bude určitě sběratel. Housty většinou nedělám, připomíná mi mou ženu. Velký, náročný na údržbu a s velkou spotřebou a obrovským kufrem.
OK, nechám to být, nechám to bez komentáře. Ukradneš pro mě, nemám problém, ty vole. Nemám s tím problém, kámo. Fko, tak pojď. Otáčej se. Tak, jak daleko pojedem? V pohodě. Takže, jak jsem řekl, ono teda ne, že bych nějakým způsobem tady exceloval, jo? Protože dochází ti palivo. Hej, to si děláte srandu! To fakt jako budu řešit benzín. Hej, to jako vážně. To jako... Hej, tak ty vole, tady jako v tomhletom DLCčku to dotáhli k dokonalosti, ty vole. Já přece nebudu kupovat benzín, ty vole. Ukradne nový auto, to je jednoduchý. To je jednoduchý. A nebo tady ho necháme, stejně budu potřebovat, nebo stejně budu muset vzít nový, že jo, protože až dojedu do té garáže, tak tam... Hej, chlapi. Já myslím, že asi budete mít problém s tím, co? Hej, chlapi, můžu si s váma pokecat? Útok zblízka, OK. Ne, vysar se na to, kámo. Ty vás zase nemám. Tak, nabíjej, ty vole. Kurva! Dobrý. Hej, ty vole, to rozmláčíte to auto, ty vole, kreténi. No, pěkně. Dobrou noc, debile. Přesně tak, vole. Hej, ty kráso, tak to je úžasný. Tak, pojď, jedem. Moment, jeď. Kam jedu? To si děláte Hej, ty vole, nemůžeš mít... Ne, prostě... Hej, vole, to je... Hej, ty fakt, ty vole, nemáš, nebo neměl jsi žádný hlášený auto, ty vole, nikde blíž. No, teď. Jo, já můžu. Policajti zasraný, ty vole, stojí na benzínce, teda na červený. Ne, že bych teda jako, že by se nemělo stát na červený, ale ty vole, kvůli ním jsem to posral. Do prdele. Hej, nemáte nárok, kreténi. Nemáte nárok, kreténi. Ty vole, jeď do... Hej, ale tady ty vole, to není moc jako vhodný. Uhni, piť. Uhni, debile, vole. Ježiš, ty si kokot, vole, kvůli tobě jsem zajel. No, doufám, že se z toho vyhrabe, ale určitě jo. Kurva! Hej, oni mě chtějí zavřít. Doufám, že ne, ty vole. To, co jsem provedl, já jsem nic neprovedl, nebo oni po mě budou střílet už. Já jsem nic neprovedl, ta paní už tam ležela. Tak, super. Super, vypadá to, že jsme se jich zbavili, máme půlku času. Jo, dobrý, v pohodě, ty vole, tak to dám bez problému. To dám bez problému. Já akorát myslel, že ten čas je trošku do bonusu, nebo na bonus, ale on jako musím prostě ten čas splnit. OK, hele, teďko pojedem jenom po dálnici, jenom rovně. Jasný, zase, ale důležitý nezapomenout, i když já to říkat nebudu, protože... Já zase určitě nezatočím, že jo? Dobrý. Ty vole, pojď. Stovkou. Pojď. Ty kráso, to je nádhera. Tady už se zatáčí. Dobrý. Zvládl jsem to. Perfektně. Kreténe. Ty vole, to je debil, vole. To je debil. Jo, jako prostě... OK, nechám to zase bez komentáře, protože to zase bude komentářů, ty vole, nebo by bylo komentářů, kdybych měl 100 000 odběratelů například. Ty neumíš řídit, vůbec neumíš řídit. No, tak si to zkuste. Kdybych měl volant, to bych vám ukázal, všem bych vám ukázal. Tak. Oh, počkat, jo, dobrý, už jsem skoro tam. Jeď, ty vole, další, co bude brzdit tady. OK. Čas, ty vole, slušnej časek. OK, nevadí. Tak, máš to trošku poupravený, po faceliftu. Tak, Ačko, wow.
Ačko, tak nevím, jestli Sko je nejlepší, anebo Ačko, ale to je fuk, já nehraju na žebříček. 14 000, ty kráso. Tak to je zatím nejlepší mise, ale pokračovat, tak to je zatím nejlíp splněná mise. Super! Tak vezmem, hej, to je zase tady ta krár, hej, tato kára mě bude pronásledovat, ani hovno, tam není benzín. Seru na to. Tady vezmem nějakou kárku. Tak, tuhle tu zkusíme teda nerozflákat. Já vím, že teda to bude, ty vole, ono to má. OK. Dobrý, máme hotovo. Tak, tuhle zkusíme nerozflákat, protože rád bych... Dobrý, tohle ale necháme vypnutý. A co pak nás čeká teď? Tyvo, to ne. Tyvo, zase tady ta Bčková, do prdele. No nic, dáme teda špinavý dan. Tak, jedem. Špinavý dan bude chtít nějakou misi určitě. Ty kráso, ale tohle. Jako při jízdě v tomhle autě nebudu mluvit, protože ten zvuk řekne všechno. Uhněte, kreténi! Aha, dobrý. Počkat. Tak, moment, já tady zastavím. Jo, to vyšlo, takže poslouchejte. Sakra, to je rychle. Ty kráso, to je prostě lahodící, zvuk lahodící všem, který, no prostě všem. Tak, teďkonc teda zase nějaká, tyva, bych měl ale doplnit zásoby granátů, zásoby munice, do všeho, co... Super. Ty vole, proč to jde zase, jo dobrý, to už jsem myslel. Hej, to není, to prdele, to zase bude, ty vole, že jo, že to zase bude. Dopí. OK, no, tak uvidíme, kam mě to zavede, ty vole, tohle je tak na hovno. Hej, uhni, kreténe. No jasně, že budu potřebovat dolů, ty vole. Nebudu potřebovat! Blbče, vole! Neumíš jezdit normálně, vole! Dobrý. Hej, vydrž, počkat. To bude určitě dole, že jo? To bude určitě dole, takže... Já jsem zrovna ladil rádio, nemohl jsem, jo? To nebyla moje chyba. Dobrý, takže já to zkusím. Uhni, vole! Hej, ty vole! Ty jsi debil! Uhni! Ty vole! Vypadni! Hej, ty vole, budeš stát přede mnou, vole, jak dlouho, kreténe! Hej, seru na toho, počkat, já se tady budu muset podívat, protože... OK, tudy pojedu, nevím, prostě tomu radaru nevěřím. Ten mě zase zavede někam do hajzlu. Jo, dobrý, jedem rovně, já teda tak jako nahoře asi na tom mostě to určitě nebude. Uhni. To bude ono a jsme tady. Jo, jako bych to neříkal. Uhněte, vole, tak. Super! Hej, co to bylo? To se mi zdálo, nebo po mně střílel někdo? Bacha, kam jedeš, kreténe? Klidu, vole. Tak, co pak máme tady? Další, ty vole. Jimmy, Sal Gravina, jeden z tuslových kapitánů si otvírá držku. Prej moje parta nemá žádný koule, že mě sundá takový ty keci. Říkej tomu debilovi špinavý dan. Čertví proč, ale já chci, abys ho zabil. Nenechám si srát na hlavu od nějakého špinového buzeranta. OK, to by mohlo být v pohodě. Doufám, nebo naštěstí, nebo ještě štěstí, že nechceš rozmlátit další obchody, ty vole. Protože tyhle mise s rozmlácenými obchodami mě fakt jebou, vole, vyloženě mě jebou. Tak, nějakým způsobem si tady dojedeme na silnici. OK. A... co to? A kurva, ty čuráku! Hej, to jsou debilové, vole! Jak víš, že ho jdu zabít, vole, vůbec, kreténi?
No nic, já si schovám tady za auto, zatím si vyndám bouchačku. Kreténe, další vole, pojďte blbouni, si myslíte, že se vás leknu, kreténi? Tak pojď blbečku. Dobrý, super. Ber to, aha. Pěkně. Dobrý. Pane policajt. Počkat, pane... Do prčic, vy kreténi! Kdo to udělal? Aha, Poldové. Ne, já jsem nic neudělal, šmejdi. Já jsem slušný občan. Co jde zabít jednoho špinavého buzeranta. Já za to nemůžu. Střílíš po mně? Ne, nestřílíš po mně. Pane policajt, tady po mně někdo střílel. Tady, co se tady stalo, pane policajte? Já o ničem nevím. Je. Pardon, já jsem zakop. Tyvo, tohle je úžasný. Ale kurva. Já budu muset nejspíš tady nahoru. OK, to bude ono. A do, cože, co? Ber to. Jasný. Do prčic, to jsou kreténi, oni vidí ty vole. Jsou hovada. Hej ty vole, to jsou fakt čuráci. To je všechno. OK. Myslím, že máme hotovo. Akorát po mně půjdou Poldové, vole. Jsi v pořádku, parťáku? Do prdele. Já to nechtěl udělat. Proč jsi mě k tomu donutil? Myslíš, že tak se ukáž, hajzle? Policelý je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Já to nechtěl udělat. Já to kurva nechtěl udělat. Tu piči, to je kokot. Ty pičo. Já to kurva nechtěl udělat. Ty, jaký čurák zase po mně střílí? Hej vole, co se... Tamhle... Ty vole... Fakt, že jo, vole? Hovno, vole. Naser si. Ty, já potřebuju, ale... Tohle ne, do prčic. Hej, jo, určitě. Ty vole, tak tohle je hodně v prdeli, Tohle je ty piť! No tak to jsem v hajzlu, hej, přeskoč to, kámo. Ty jsi kokot, ty piť! Do prdele, to jsou kundy, vole. Hej, do piť! Hej, ale tohle bude v pohodě. Aspoň doufám. Ečko, samozřejmě, vole. Jasný, toho buzeranta zabiju, v klidu, neboj se, akorát potřebuju... trošku... Uhni. Jako jich tam hodně, vole. A hlavně... Tam se není kde krejt, vole, takže jsem v prdeli, vole. V podstatě to tak prostě je. Uhni, vole. Hej, přišel jsem zabít špinavý hodná, kreténi. Tak se to dělá. Do prdele, to jsou fakt hovada, vole. Páni policajti, zapte je! Počkat, takhle to nechám. Můžu dělat celý den. Jasně, vole, v pohodě. Tyva, nemám. OK, tak pojď, kreté. Hej, tyva! To jsou... čuráci, vole. Ty vole, to není možný. OK, budu vědět, že za auto ty vole se schovávat, to není zrovna úplně chytrý. Nebo ne takovýmhle způsobem. Prdele, vole. No nic, stejně asi bouchne. Uhni. Ty vole, jde si, jako by se nechmlilo. No nic. Já jsem se totiž schoval, jasný, už vím. Hej, oni po mně střílí, beztrestně po mně střílí. Já si tady jedu a oni po mně beztrestně střílí, kreténi.
Ale vystup, vole. Tak. OK. Vezmeme bouchačku. Třeba tuhle. Hej, sejměte je, chlapi, sejměte je. Já si dám prázdný ruce. Dupr! Hej, já myslel, že tam jsou poldové, vole. Ty vole, poldové neumí dělat svoji práci, nebo co, kurva? Do prdele, vole. OK, seru na nás, kreténi. Hej, počkej. Kámo. Dobrý. Vypadá to, že v pohodě. Já tady doufám, že... Hej, byla to sebeobrana. Já za to nemůžu. Super, Tomsna, novou. Paráda. Co se tady dělo? Běžte toho kouknout. Super. A já musím vypadnout, já musím rychle, ty vole. Já musím fakt rychle. Tak. Ale problém bude v tom, počkat, já mám teďkonc, počkat, tak já to teďko vyběhnu rychle nahoru, sejmu toho špinavého buzeranta a jo, jak by si přál umřít, kámo, jak by si přál umřít, rozstřílen jako řešeto, anebo brokovnicí, OK, vybral sis. Teda, já jsem vybral za tebe. No nic. Teď jsme v pr... Oh, fuck. Co to znamená? To znamená, že... mi zůstal běžet čas. A já se odsud musím dostat. Což je... na hovno. To je víc než na hovno. Hej, vy kreténi. Už po mě střílí, čuráci. No ale jak se odsud mám dostat, ty vole? Debilové. Hej, počkat, tamhle. Hej, střílej, hej, vy kreténi, do pí... Oni po mě střílí, ty vole, a já jsem ten, kdo je hledanej, do píči, vole. Hej, jste kurva normální, vole. Počkat, já můžu... Aha. Jo, aha, vole, no ty pi... Počkat, tady jsou nějaký, jo, hovno, vole. Ale tak, aspoň si získám trošku času. Jo, hovno, vole. Tohle bude úplně na pytel. Počkat, OK. OK. Dupr, to je kokot. Uhni. No tak, pojď blbečku. Cípni, kreténe. Tak. Hej, kámo, je to prázdný nebo to není prázdný? Není to prázdný. Tu prdele. Hej, kreténi. Já to nechtěl udělat, do piči. Já to nechtěl udělat. Uhni. Uhni, vypadni. Vypadni. Pojď. Do piči, pojď, zvládneš to. Aha, ono to je jenom... Sorry, pane. OK, ono to je jenom tady. To stačilo přeběhnout. Dčko, ale mrdat, vole. Mám to hotový. Jaká pozice? 33 tisíc. Super, nevadí. Jebat, vole. Já myslím, že... 90! A já jsem hledaný ještě pořád. No tak to je v pytli, Počkat, za prvý. Hovno. Tak, počkat, za prvý. Tady máme domek, takže jedeme domů se převlíknout. Za druhý... Tady máme další dvě mise, turnaj zlaté pěsti, tak to bude asi překazit party. No uvidíme. První, co teda udělám, je, že se jdu převlíknout. Po každý misi to bude dobrý, nebo to bude vhodný.
a máme půl hodinku. Možná, abych řekl, že tohle by bylo vhodný, nebo tady u tohohle DLCčka by bylo dobrý, možná nechat to na půl hodince, ale já fakt jsem rozjetej, takže dáme tam ještě jednu misi. Nebo takhle, jdem se ještě podívat na jednu misi, dáme teda ten turnaj Zlatý pěsti, tady asi budu muset, nebo nevím, jestli to bude, tyhle vy jste kreténi, kde mám ten barák? Jo, dobrý, za chvilku tam jsem, za chvilku jsem doma. Uhni, pane policajt, vole. Hej, ty! Ty vole, děvko jedna. A mi tam vlítne, ty, kdyby mě teďko policajti dostali, vole, tak tě fakt asi zabiju, vole. No nic. Tak, vystoupíme. Převlíknem se. Ať to teda máme z krku. Tak, šup. Nějaký, jo, zasnout, protože ty vole, tady nikdo není. Vezmem si oblek, jasný, vezmem si oblek, super. Tak a jdem se teda podívat ještě na jednu misi, nebo bych to měl ukončit, co? Tak počkat, podíváme se na překazit party, ne, tuhle dáme, turnaj Zlatý pěsti. OK, jdem si trošku zaboxovat, do prčic. Jdem si trošku zaboxovat, vymlátit ze sebe vztek, i když jako nevím, jestli turnaj Zlatý pěsti bude zrovna to, co to bylo. No, to je furt. Ty vole, jděte do pí... Tak, naboural do vás. Já to nebyl. Nebudete za mnou. Ne, to není vtipný. To vůbec není vtipný. Nabourat do policejního auta, to je těžký zločin. Hrdelní skoro, že na ní musí s bouchačkou. No nic. Někdy dělám dojem i sám na sebe. Přesně tak. Tak jako já. Počkat, jak to teda tady máme? OK, pojedem podle GPSky. Nikdy mě nesklamala. Nikdy v životě. Kromě asi tisíce případů, ale... V pohodě. Kurva! Aha! Jo, tak mně se to nezdálo, vole, já jedu s proraženou pneumatikou. Počkat. Jo, ale jo. Aspoň bude sranda. Aspoň dáme bodíky za drifty. To bude super. No tak ale driftuj, ty vole, máš proraženou pneumatiku a jde ti to jak... Kdybys ji neměl proraženou. Pojď. Jsem zvědavej na ten turnaj, chci se ukázat totiž. Nejsem totiž jenom někdo, kdo to umí s bouchačkama, ale jsem i někdo, kdo to umí i s pěstma. A hlavně někdo, kdo umí řídit. Tak, doufám, že takhle si mě kurva pičo. Ty vole, dobrý. Dobrý, takhle si mě kurva zapamatujou. Ten, který uměl řídit. Jo, to budu mít napsáno na náhrobku, nebo aspoň Jimmy. A Tommy Angelo a Vito Scaletta. Všichni tyhle to budou mít napsáno na náhrobku. Ten, co uměl řídit. I když Vito není mrtvej. Akorát Tommy Angelo zemřel, ale tak prožil asi dost. Po tom, co teda odešel od rodiny, tak... Kruci! Tak, prožil nějakým způsobem, dá se říct, ne úplně plnohodnotný život, ale asi dožil se víc než třeba Pauli a sám. Vito Scaletta s tím počítá Leo a teď se uvidí, jak na tom bude Jimmy. Vzhledem k tomu, kruci! Někdy dělám dojem i sám na sebe. Ty kráso, no tak! Ty kráso. Hej, debile, vole! Hej, ty vole, to není možný, vole, uhni. Já se potřebuji otočit, ne? Tak, super. Tyve, jak dlouho to ještě... Tyve, to si děláte srandu. S proraženou pneumatikou. No, OK, vezmem jiný auto, ale zatím ještě... Ty kráso, to není drift, to jsou hodiny, vole, to je rozdíl. I když za hodiny bych taky měl dostávat, protože to jsou kontrolované hodiny. Já přesně vím, co dělám. Přesně vím,
co dělám, takže přesně vím, jak se začnu točit. Že se teď začnu točit. A takhle jsem chtěl přesně zastavit. Tak. Takže, už fakt mě svrbí pěstí už, tyhle. Takže pokud to nebude, pokud to je jenom takovej divný název, nebo takovejhle bláznivý název pro to, tak mě fakt naštvete, protože já si fakt chci rozmlátit pár... Ty jsi debil, vole! Jaký debil do nás narazil? Zatkneme ho. Jo, to víš, jo, kreténi, vole. A to, že vy stojíte jak čuráci v křižovatce, vole, to je normální, vole. Ty pičo, vy jste hovada... No nic, sedu na to. Počkat, ale já jim musím ujet. To asi nepůjde, ty vole, jen tak jako s proraženou pneumatikou. To jsou čuráci. Hej, vy debilové, vole. Ale hovno, to jsem chtěl, tohle jsem chtěl. Pojď, vylez, ty kreténe. Vylez, ty kreténe, pojď. Ha! A čumíš, co, blbečku? Tak, já teda zkusím. Tyhle, ten parchant má zrychlení, ty vole. Dobrý, v pohodě. Už je pryč. Uhni! Jsem dobrý. Dobrý, tak. Já myslím, že to tady nechám, vole, protože tohle auto už prostě nechci, vole. Tak, za prvý... Jo, tam je, to je kousek, proběhneme se. Hele, před turnajem je potřeba dát si trošku takovou malou rozcvičku, takže jdeme na to. Tohle asi bude poslední mise, i když nikdy neříkej, že jo, takže, tak, Jimmy, tady tam, pamatuješ, jak jsme chodili boxovat do Hill of Tara? Číňani teď pořádají každý rok turnaj Zlatá pěst, hlavní cena je $1000 a luxusní kára. To by pro takovýho frajera jako seš ty mohly být snadný prachy, ne? No, snadný prachy... No, začínám na to být alergický, ale vypadá to dobře. Navíc bys tak pořádně nakopl do koulí Eddieho Fu a z toho bych fakt měl radost. Jasný, jdeme na to. Já teda doufám, že to bude hned tady, vole. Really. No nic, zkusíme. OK, jak jsem řekl, je potřeba trošku tréninku, trošku prostě potrénovat tu fyzičku. Sice běžet sprintem na turnaj, dá se říct, takovouhle dálku není úplně chytrý, ale takhle aspoň vynikne, že jsem fakt frajer, vole. Že jsem fakt borec. Takže, jdem to teda tady proběhnout a tyva, doufám, že to nebude každý s každým a turnaj čtyřkolově, vole, na 16 skupin. V každé skupině 8 hráčů, postupující 4 a 16 finále, 8 finále, čtvrtfinále, semifinále, ale že to bude prostě jeden souboj, nebo že budu rovnou v 8 finále minimálně, nebo spíš ve čtvrtfinále. Hej, kam kurva jedeš? Jedeš, ty vole, tady máš jet. Tohle to? Ne, to není... Jo, tady... OK, vstup do areny a začne bojovat. OK, jsem tady, kreténi. Ty vole, kolik toho bude, kolik bude kol, ty vole. OK, tak pojď, blbečku. Pěkně. Oh. Ačkat, pojď, to je ono. Hej ty vole, do prčic, hej ty kreténe. Pěkně. Máš dost? Vzdej to, kámo, ty vole. Jo, pojď, jedna, druhá. Pěkně. Zabití, já ho nechtěl zabít. No nic, když se do něčeho dám, tak se nehlídám, no. Co tady ten? Jo, jasný, hledá vnitřní sílu. Tak pojď. Hej, doufám, že nebudu mít... Oh. Doufám, že nebudu mít krev na svým novým oblek. Ty vole, já jsem si neměl brát oblek, ty vole. Ale co kdo... No, i když. Pěkně, pojď. Oh, to je hajzl. Tak pojď, kámo. No tak. Pěkně, pojď. A už na to nemáš, pojď.
Ty kráso! Další zabití. OK. No jo, no. Hold, nezahrávej si. Nezahrávej si s ohněm. Hele, ty seš mi nějaký povědomý, kámo. No ale co? OK. Oh, oh, oh. Pěkně, pojď. Tyhle, ty budeš rychlej, ty vole. Ale ovno, nebudeš, vole. Oh, oh, oh. Vydrž, kámo. Vydrž, hej, ty vole, ten úder z protiútoku. Teda, skrytí. Hej, doprý! No tak. Pěkně. Pěkně, ty vole, vyhrál si turnaj. No super. Bonusové auto je wow. Wow, Dčko, ty vole, tak to je. Ale mrdat, 16 tisíc. OK, tak pokračovat. První, co udělám. Nebo poslední, co udělám. Hej, tohle jako má být nějaká, no nic. Tak, teďko, co udělám, počkat. Takže, já nejedu sem, já pojedu tady do nejbližšího domova, i když, ne, nechám to tady, pojedem do nejbližšího domova, uložíme to, počkat, můžu tudy nějakým způsobem, já ho totiž nechci zničit, tohleto auto. I když, no, já a zničit auto se svýma řidičskýma schopnostma, to se nikdy nemůže stát. Ale, jak všichni víme, prostě spousta řidičů tady kolem jezdí jak šílenci a ty vole, kudy se odsuť? No, to je fuk, prostě vyjedem to nějakým způsobem tudy, najdem si. Ty vole, dopí! Na co bych se vymluvil teď, vole, no, tak byl tam šnek a když jsem, jo, byl tam prostě flek od šneka a tam slimáci a prostě to bylo mastný a uklouzlo mi na tom kolo. Tak to je, tak. Ale máme peněz, ty vole, ou! Moment, máme peněz do, ty vole, tady stejně budu se prorazit, no, tak, dej, no. Hele, takže za prvý, nebo poslední, co udělám, jak jsem řekl, už dál prostě ani zkoušet nebudu, co to bude za misi. Podíváme se na to příště. Tak se ukáž, mašin. Tyhle, tady nemám šanci, tyhle, to rozjet, vole, pořádně. Sakra, to je rychle. Tak se ukáž, mašin. Dobrý, pohoda, super. A ty vole, kdybych tam nenarazil kvůli těm slimákům a šnekům, ty vole, tak docela obstojná jízda. Teda, chci říct, samozřejmě, že bych nenarazil, že jo, tak. Já ale, počkat, jak to tady teda funguje, tady někde by mělo být bydlení, jo, tady to bude, dáme to do garáže. Já teda nevím, kde je můj garáž. Tady je můj garáž. Tak. Zaparkoval v garáži. Tak, super. Jdem se podívat, co tam máme za káry. Asi jenom jedno tam bude, že jo? Opravit? Není. Vždyť já tady mám všechny auta, ty vole, co... No, tak všechny asi ne, ale... Dobrý, necháme teda Vibar Hot Rod. Super, takže odejít. Já myslím, že to ještě uložíme a asi skončím pro tuhle chvíli. Tak, uložíme to. Jasný. A máme hotovo. A já myslím, že rovnou začnu druhou epizodu, ale tady už jí... Tyhle, to je ta hnusná koupelna, ale proč jsem to vůbec ukládal tady? No nic. Tak, že rovnou začnu další epizodu, ale tahle teda skončí. Hej, co tady děláš, kámo? Ty seš podezřelej. No nic. Tahle ta epizoda, nebo i když, ty vole, já nevím, jak to tady bude. Tak.
Počkat, kolik teda, že máme těch misí? 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Ty krásu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. No tak, ty vole, tamhle ještě dole byla nějak, ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ty vole, 10 misí. 10 misí třetí, no možná 8 až 12 asi těch epizod bude, ale jak říkám, já to tady ukončím a na to se podívám příště, protože asi nemá smysl tuhletu hru, která není nějakým způsobem příběhově provázaná nebo prostě příběhem propletená, že prostě máme Jimmyho, který je v rodině a dělá takhle práci, tak bych řekl, že není potřeba dávat hodinové epizody, i když někdy se to prostě protáhne, ale teď já už to ukončím. Takže díky moc, že jste se podívali, doufám, že jste si epizodu užili, pokud jo, uděláme radost, palec nahoru, odběr, komentář nebo jakákoliv jiná forma podpory, což je vlastně jediná forma podpory, když tak o tom uvažuji, ale fakt si toho moc vážím a moc mě to těší, takže díky moc, mějte se a u příští epizody, kterou začnu hrát za 5 vteřin, servus!